zjistit, jo. Co tam je? Jak se díval nahoru. A uvidíš, teď je vřetání šel. Chytej ho, vole. Jak to půjdeš? Přisuň ještě trochu k tomu. No, to bychom neriskovali, aj. Ona odletí. Co by to bylo nad ním? Kdybychom si přáli šetí. Jo, kurva, ne. Jo, úplně říkám. Já nemůžu přes to světlo, kurva. Kdyby zabil. Kurva, poprdě. Zkus to z té stavičky, to pořádí? Ne, ty jsi zabil. Zabil krásu. Tady je. Aha, ty na ní sedíš? Se nebudu tak muset natahovat, když mu teda... Ne, tak to sejmeš. Počkej, stopni si na to. No, stopni si na toto. Na to si stoupni. Žije. Tak ti to jde líp, když si na to stoupneš. No, tady to bez opoušťáře. To půjde, uvidíme, jak to bude. Kočičko, podívej se na to. Máš obídeček. Kde? Ty máš kolka. Kde je? Tady je. Tady teď tak proletěla. Právka letí do kouta. Jo, tady je. Já jsem uspoukl z toho. Kde? Že se objeví u světla. Jo. Máš voku? A kočka furt žár. Jo. Už jo, vole. Ona vůbec neví, vole. Jo, vyšli k němu. Ona se motá jak... Děvku. Hej. Je tam, tady lítá. Jo. Ne. Už smířila někam. Ta kočka furt ale vidí. Přesně. Ale to je nad tebou hrozně. Ta kočka vůbec máš u toho, jestli chceš. Dívej. Hej ne, ona to fakt uloví. A piče, to chce komáry. Hej, to bude brutální lovec. Kdyby neměl ty pavouky do prdele. Co to nechceš? Kovat nějaký hvězd. To pak do